Karvino, ale perfektně zázrak. Zase vydrželi. Tady měla Karvino něco tak chytil. Tak to nic nevyšlo, takové sám přesně tak. Na lavičce, na hřišti. Máme opět vyrovnaný stav, ale pozor, aby byla Brusel jistý. Počká. Já si myslím, že teďka ani budova nevím proč, protože opravdu tam nemá stávno. Má pracovat. To je praská rukla. Pracová. Střela, ale jak moc střel. Přesně zamířil k tyčce. Ještě jednou správně hrávka. Přehození. Levé ruky do pravé a něčku tak chytil. Tak kdyby ne, tak to nic nevyšlo. Takové sám přesně tak. Na jedné straně, teď jenom na druhé straně. Tady je Zenova. A tohle to lepší ještě odraz ve skoku na druhé straně. Pěkný blok na druhé straně. Pane Kravinský. Pane, pracuji velmi dobře na druhé straně. A teď jdou Bacela a